Počkej, tady zase někde to bude doprava. King of the hill! King of the hills! Ah. Bacha, jedu, pust mě! Mě to sundalo, ty vole. A jeď, jsem tě chtěl pustit. Bombice, ty vole! Že vyjedeme u toho Carrefouru někde, si myslím. Toho obchodu. Tady. Ne, to je zbytov, dobře jedeš. Sorry. Dobrý, nic mi dal zbytov. Teď doprava, bych řekl. Musíme přes most, pojď. Musíme tady, ne, ještě tady. Za mostem. Jo, až za mostem. Jo, teď jsme jeli tudy. Tudy jsme jeli. Uhuh.
teď musíme ještě, hele, tady bude sjezd, tady někde jsem si všiml, sjezdu. Tady. Počkej, tady někde, vlevo. Tady. Jak nám dělá ten servis? Ne, co máme tady na kanál doma, ne? No. Měl brko? Hulil brko? Cítil jsi to? Co? Že hulil brko? Měla brkovou běhet, to již ní nasávají, ty vole. Tidi da da da. Bum da da. Lídej to. Nazdar.